Říká se, že existují dva druhy podvodů: věřit v něco, co není pravda, nebo nevěřit něčemu, co pravda je. Já jsem přesvědčena, že po těch několika dlouhých dnech, kdy jsme se tady podrobně věnovali daňovému balíčku, v této Sněmovně nemohl zůstat jediný poslanec, který by snad jen v koutku mysli věřil tomu, že ministr financí Zbyněk Stanjura dodržel svůj slib a většinu slíbených úspor nalezl na výdajové straně rozpočtu. Že v této Sněmovně není ani jeden poslanec, který by nevěděl, že tento daňový balíček znamená nejvyšší zvýšení daní v novodobé historii naší země. Což je od vlády, která se ještě v zimě zaklínala, že žádné daně zvedat nebude, zradou nejen na voličích, na programovém prohlášení, na Sněmovně, ale především zradou sama sebe. Ministr financí je profláknutý šibal. Na dopravní investice si za tučný úrok půjčuje od těch, kteří se narodí v roce 2040, hlavně aby to nebylo vidět v deficitu letošního rozpočtu. Hodiny a hodiny dokáže hovořit o desítkách miliard ušetřených na dotacích, ale když se ho zeptáte, jaké dotace má konkrétně na mysli, odvede řeč jinam. Na státní rozpočet. Ano, na ten státní rozpočet, který jako vůbec první ministr financí na světě plánuje v otevřených intervalech. A daňový balíček není samozřejmě ničím jiným než mistrovským dílem tohoto šibala. Šibala, který s naléhavostí 90-kového prodavače hrnců chce poslanecké sněmovně prodat za 150 miliard snímku, kterou zavážeme české domácnosti ke každoroční platbě desítek tisíc korun na účty ministerstva financí u České národní banky. A to jenom proto, že nenašel dostatek času, odvahy a pokory k tomu, aby odpovídajícím způsobem vybíral především daně stávající a slíbené úspory realizoval tam, kde slíbil, tedy na výdajové straně státního rozpočtu. Vážené dámy, vážení pánové, zlatým pravidlem obrany proti nekalým nabídkám je nikdy neříkat ano, ani souhlasím. Neříkejte proto prosím ano, ani souhlasím daňovému balíčku, a to minimálně, dokud vláda nepřestane mlžit ohledně úspor na výdajové straně rozpočtu. Předejdete tak kocovině, až zjistíte, že tou jedinou úsporou, kterou vláda podporovaná většinou z vás našla, bylo zvýšení daní českým rodinám, živnostníkům, majitelům nemovitostí a firmám. Nikdo z vás dnes už opravdu nemůže říct, že s daňovým balíčkem a jeho škodlivostí nebyl seznámen. Věnovali jsme se tady podrobně každé z novelizací 63 zákonů a většině z 229 nevypořádaných rozporů. Neocitli jste se v časové tísni ani pod tlakem, takže se nebudete moci jednou vymlouvat, že jste byli ministrem financí oklamáni. V příbalovém letáku neboli důvodové zprávě, kterou máte každý k dispozici, je stále na straně 21 černé na bílém uvedeno varování sepsané odvážnými odborníky ministerstva financí, že tato předloha způsobí pokles hospodářského výkonu Česka, růst nezaměstnanosti, negativní sociální dopady, ztrátu kredibility a já dodávám i vašeho vlastního politického kapitálu. I vašeho vlastního politického kapitálu, ale to je vaše věc. Ano, samozřejmě, letití úředníci ministerstva financí mají totiž historickou paměť. A nejlépe vědí, jaké chyby na národním hospodářství jsou vládní koalice v zaslepenosti svých ideologií schopny udělat.
dobře si pamatují, co s naší ekonomikou udělaly tupé škrty a zvyšování daní poslední vlády ODS. Varovali svůj parlament i tehdy, stejně jako varují nyní nás. Každý z vás má v těchto dnech možnost poučit se z chyb svých předchůdců. Nebojte se postavit tomu, čemu nevěříte, i kdybyste měli pocit, že budete stát sami. Nejste sami. Stojí za vámi 89% obyvatel České republiky, kteří si myslí, že by se úspory měly hledat na straně výdajů. Stojí za vámi 2/3 Čechů, které jsou přesvědčeny, že daňový balíček Zbyňka Stanjury je špatný vtip. A stojí za vámi 69% národa, které podle aktuálního výzkumu Akademie věd nesouhlasí s prací kabinetu Petra Fialy. Poslední přání, které nyní proto mám. Vzpomeňte si prosím na svůj poslanecký slib, který zněl. Slibuji na svou čest, že svůj mandát budu vykonávat v zájmu všeho lidu a podle svého nejlepšího vědomí a svědomí. V zájmu všeho lidu. Podle nejlepšího vědomí a svědomí. A nyní se prosím ještě jednou podívejte do předkládací zprávy k daňovému balíčku. Ano, zpráva RIA na straně 21. Tam, kde je nekompromisní doznání ministerstva financí, že projednávaný zákon pošle tuto zemi do recese a mnoho lidí do chudoby. Myslete prosím na to. Děkuji vám za pozornost.